My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví vinčujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Zdaleka je cesta naše, do Betléma my jsou naše, co ty černej stojíš vzadu, vystrkuješ na nás bradu. A já černej vystupuju a nový rok vám vinčuju. A my také vystupujem a nový rok vám vinčujem. Tak ahoj. Naschledanou. Naschledanou.